Přátelíčkové, tady je takový veget. Máme tady krásného lojzíčka, pemprsáčka, Pavlíčka, pemprsáčka, který někdy trenky nosí, někdy ne. My ho musíme čůrat, takže on jakoby nějak extrémně nevypouští. A když je, teďka je lehce po čůrání, takže já mu ty trenečky zase nasadím. Není to úplně u něj nejnutnější nutností. No a tamhle vidíme Barnabáška, jak si hraje, je to úžasný kočičí kluk, s něho se stal teda fešák prvotřídní, nádherný kocourek, fešák největší. A tady máme na pelíšku Dařbíčka a Šíšunku srdíčkovi. A tady máme takovou malou holčičku, ubreptanou, Ježi babičku kočičí, říkám Ježi babička, protože to je naše krásná, náramná a kouzelná briketka srdíčko. A to byl takový krátký pozdrav úžasných od úžasných kočiček, náramných a nádherných, a mějte se parádně. Děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.